Čau lidi, vítejte u dalšího Let's Play, nebo jak to mám říct, a dneska budeme hrát slovní fotbal s cechem, ve kterém jsem. A hrajeme slovní fotbal na podstatné jméno, musí to být podstatné jméno, a jakékoliv, předtím jsme hráli s Šejka, ale to prostě bylo docela těžké, takže teď hrajeme na normální a na poslední písmeno. Hrajeme celkově i na zpět. Takže teď mají Aaron jet. Co dáme? Třeba na nuk. Kdo chce, tak ať se na tohle video nedívá, bude to jen o tom slovním fotbalu. A myslím si, že to bude docela zábavné. Tedy já se aspoň bavím. Pozadí. Zase můžete slyšet nějakou hudbu. Je to Manovar. A už to trochu nabírá na rychlosti. Jako fakt, koho to nebaví, tak ať se nedívá. Tohle video nebude o ničem jiném než o tomhle. Ale myslím si, že postupně by to mohla být za chvilku sranda. Až budou docházet slova a prostě až budeme nějaké srandovní slova říkat. Nějaká ty podstatná jména. To je hlas, co? Pokud slyšíte. Jako ne můj. Takže Sebous nám tady do toho trochu vlezl. Takže určitě nám tu někdo toho bude skákat, podíváme se na Sebouse. Zatím si dám rychle hospodu, Estonsko tam dáme. To ještě stihnem. Úplně na pohodu. Vrátím se zpátky. Jinak na světě 16 by se mohli hrát něco podobného. Ty by fakt byla opravdová nuda. Jinak tohle jsem navrhl já, že by se mohli zahrát. Zatím mi to docela baví. Teď zase na někoho čekáme. Afrika. Afrika.
uvidíme, jak dlouhé to bude, nebo jak dlouhé, jak to bude natačet dlouho, ale uvidím, jak dlouhé to dám na to YouTube. Takže tady vidíte, že ještě tím tři jsme napsali ty. Já se za chvíli pokusím vymýšlet nějaké lepší slovíčka. Nějaké srandovnější prostě. Ano, a už dáme ho spodu, že se dívá, jestli nějaký epic. Tak makáme, hoši. Je možné, že třeba někdo zrovna odejde a ty by měl mít na řadě někdo na V. Ty nevím, jestli nějaký jo, Vardis. Tak makáme. Zatím si dám arenku, než odpovědala, už odpověděla si. Takže takových 10 minut ještě nebo 10 maximálně a ukončíme to. Protože určitě by vás to nebavilo. A když tak můžu udělat další takový díl prostě, že se vás domluvím s nima a že bude další let's play takový, nebo ten slovní fotbal. Teď zás někdo nejede, ježíš. Teď nevím, jak se jmenuje. Serbou zmanět. Serbou znedává pozor. To je hrůza. Tak tím se vylepšíme. Pro některé to možná bude nuda. Jo. Ale bohužel, tak se nedívejte. Tohle video je fakt takové bonusové. To ani let's play není. Takže zase blesková reakce obou dvou. Takže makáme, hoši, makáme. Jak včera jsem se díval na pán domů, nebo jak se to jmenuje, docela super, jako už jsem to viděl hodněkrát. A pořád mě to baví, hlavně ty holky na tom. No, najdu si to. Pokon byl.
Takže jdu asi já. Asi jo. Nějaká sranda by tu snad mohla vzniknout, snad se tu něco přiděje. Jinak tohle je Cicia, ta co hraje s náma. Randy to je tenhle. Serbous to je tenhle. Jdu ještě hraje. Vardis. A tu mluvka nám takové nespisovné. Dáme auto, má nejim pošpíšu velké písmeno, ale je to jedno. Pak musím něco special vymyslet. O, tachometr. Dobrá věcička. Trest, to je zase špatná věc. Test, to je taky špatná věc. Robert. Tabulátor, no tak ten se docela hodí. Docela hodně. Revma. Já vím, že umíte číst. A teď by mě dostalo, kdybych to nenatáčel. Atom. Dneska jsem psal z chemie. Mordor. Rada. Už musím něco speciálního tam dát. Co se nám dohní, ono něco prostě vymyslet. Tak co vymyslíme?
Podívám se, jestli to nahrám. Ano, nahrávám. Nos. Jsi to mám? Jo? Aha. Tohle lehý, pardon. No nic, hoši, no nic, vážení diváci, já to pro dnešek ukončím. Ať vás to nenudí, určitě některé nudilo, ale kdo vydržel, tak vydržel a bohužel je konec, a ještě bude další díl, pokud budete samozřejmě chtít. Tak jo, tak se mějte, čau.